Tak, Štěpánek už drží fotoaparát, mobilní telefon a my jdeme. První jsme si udělali cvičně, takže jdeme na ty další. Eagle vedle, to není vítr. Nicméně dá se samozřejmě včelařit i bez igelitu, vřele doporučuju, ale potom, prosím vás, nemůžou být na vrchu ty krmítka. Pak, protože pod těma krmítkama je větší mezera, je potom dobře, když jsou na vrchu ty stropovíko dna, ty nízký, jo, tady tohle. Zaber sem, Štěpánku, tady tohle, aby bylo pak na vrchu, jo. Tak já doufám, že to nahrávání hlasově bude OK, protože mikrofon mě na mém svetru nedrží. Můžu si sundat, doufám, i klobouk. Ty rámečky v podmetech jsem vybral, ty tam byly všeho všude, jich bylo 6. Velká divočina tam nebyla, takže to bylo fajn. Pojďme dál, tady vidíme úplně vzorově, když to zabereš z vrchu trošičku, z vrchu takhle, tak vidíte vzorově přestavěné. Vidíte, že já používám 22 loučky a ještě jich je 9. Takže ta stavba, všechnu, kterou chtějí udělat, tak udělají do těch medníků. Takže pak opravdu ty plásty vypadají vlastně takhle a oni mají kam dávat ten vosk, který jim roste za toho nádherného počasí a snůžky na těch spodních částech zadečku. Ale toto jsou desítkový nádstavky. To je opravdu jako radost, to jsou desítkový nádstavky. Tady z tohoto nástavku je, nebo v tomto nástavku je překladiště, znova říkám, nečistěte to. Nebo nečistěte, neříkám, co máte dělat, pardon. Nečistím to, protože to jsou ty můstky, kterýma prolízají, který jim z toho dělají kompaktnější nástavek. No ale tady taky je nějakých 8 kg. No a tady máme optimalizované plodiště na 5. No a půjdeme na 6. určitě. Mrkneme se, jak to vypadá. Takhle. Tento tam byl asi přidávaný posledně. Takže krásně, ale už do něho dávají teda pěkně toho nektaru. Toto není vyžíraný nádstavek. Tady ta matka zrovna teda těch 5 stačí. Ona teda nekladla na 5. Pořád mají ještě spoustu toho plodu v tom spodním nádstavku medníkovým. Ale tento rámek už buď ho tady necháme, když by byl zejména bez plodu, tak třeba by tady šel nechat. Teďka je z něho taková pilová deska vlastně za komorovačkou. A já to ometu, Štěpán drží zatím, borec. Tak. Dáme bokem, to si ponesu domů, zkrátka do chlaďáku tady ty plásty. A sem tady k těm 5 nepřidám mezistěnu a stavební, ale přidám jenom ten stavební. Přidám jenom ten stavební, aby kdyby. Takže první takový základní protirojové opatření a pak se naučíme z těch stavebních plástů to číst, co nám tam udělají. To vše, plodiště vyřízené. Tady opravdu, zase z hlediska rojivosti, matečníky, hledání a tak dále, jsem na trošičku jiné úrovni genetiky. Ne, že bych měl nerojivý včely, to v žádném případě, ale ta genetika té žluté kraňky je trošičku zpomalená na to rojení. Jo, tak to je další věc. Mřížka zpátky, jo, krásně sedí, i kdyby tady byla tahle ta škvíra. Jo, i kdyby tady jste měli mřížku s takovouhle škvírou, zrovna jsme se o tom bavili u kovových mřížek, tak si prosím vás uvědomte, že z vrchu přijde znova nástavek, který je takhle tlustý s tou stěnou, takže zakryje tu škvíru. Takže tolik k těm škvírám, které se mnohde vyskytují u mřížek, u izolátorů a podobně. Vždycky vezměme v úvahu to, že zhora přijde ten nástavek další, takže i kdyby ta škvíra, i kdybych tu mřížku nechal takhle, doslova takhle, Tak zkrátka ta matka tudy neproleze, protože tady na tom bude sedět, tady posem bude sedět nádstavek. A ta matka se pak ani jedním milimetrem takhle neprotočí, že by jako oblezla jedním milimetrem. Takže úplně takhle, když se stane chyba, necháme bejt, tak se nic neděje.
Tak, vracíme zpátky. Pořád nám tu dobíhá ten plot. Jo, takže takhle. Vracíme zpátky taky. Nástavky dáváme Štěpánku. Věnuj se tomu natáčení. No, já jsem viděl. Takže tady dáváme zpátky ty nástavky medové. I kdyby byl tento nástavek zavíčkovaný, tak tam zůstává. Nesmí zůstat nad plodištěm. To nesmí. Ten první nad plodištěm nesmí zůstat, ale tento tu zůstává. No a nad něho jde ta 24, plná soušová. A nad něj, běž trošičku dozadu, Štěpánku, běž dozadu. No, dozadu, spadnu. Couvni, nespadneš, couvni. No už trošičku ty komínky se staví pěkný, no. Ale bohužel mám tam jenom ty 4 až 5 plástů plodových. No ale mně to stačí, přátelé, mně to takhle stačí. Tady máme taky jedny krásný, on je tady jako krásný, tady jsou krásný všechny. Tady jsou krásný všechny, takže prostě parádička. Tyhle jsou slabší třeba, jo, určitě jsou slabší, ale pěkně pobělují, pěkně, jo, určitě tady není 10 kilo, jo, tady je 5-7 kilo. Takže dáme si další bokem, jsou takový napůl, ideální stav. O to víc teda mají dole. Ideální stav. Vidíte, byli jenom na čtyřech. Takže krásně klidová komora. Vidět, perfektní. Tak, vyloupneme si tady tento. Pokud bude světlý, zásobní, přijde dovnitř. Jo. Takže, tenhle ten tady budeme nechávat. Ten je světlý, zásobní. Ten jen sem dáme. Tady už se mě objevují nějaký matečníky, už je vidím zhora, takže toto jsou plásty zaplodované, ano, tady už máme mističku, takže můžeme, ano, kde, já ještě projdu, takže to projdeme, tady je takový slepý matečník, výborně, Štěpánku, takže tady na tomto stanovišti vám to jenom připomene to, nebo mě to připomnělo to, že zkrátka a dobře, je na čase, ano, a tady už byla i s kašičkou, je na čase, neboli pozdě započít s těmi protirojovými opatřeními. Tady u tohoto včelstva je pozdě, tady už jsem zkrátka měl ty stavební rámky třeba vložit dřív, otevřít to síto a tak dále. Takže může se stát, že to samozřejmě zvládnou, uvidíme. Ale není tady, tady to není OK. Je to bílý. Tady máme další a teďka samozřejmě na těch 5 rámcích najít ty matečníky všechny je menší kumš než na 20, ale to není všechno. Takže přidali jsme ten zásobní plást, přidáme stavební plást, to je druhá věc. Ale už to mělo být, když byly první slepý matečník. Ne až teď. Tady už je to pozdě. Já už jsem tady totiž opravdu, kdo se podívá na ten YouTube, tak já jsem tu byl 12. naposledy 12. dubna podle papíru. Dneska máme 29. No, to je 14 dní, jak když vyšije. Takže další je vydělání těch podsítových vložek. To budeme vydělávat všechno. Takže prostě ty vložky přijdou pryč, jo, takže to je další věc, stavební uzávěra a ještě poslední, tady u té 39, a tím já si značím ty úly, které se chtěly rojit, a to je to, že je dám na teplou stavbu. Ne, že by ta teplá stavba byla víc protirojová, to v žádném případě, ale tady vzniká průchod, kudy má oni mohou krásně zapitat do toho medníku. Takže takhle to dám a medníky už jdou na studenou stavbu. Takže vracím ten jejich, vracím druhý jejich a rozhodně to neměli z nějakého přeplnění tu rojovou náladu. Určitě ne. Tady opravdu sehrála svoji roli ta genetika, že opravdu měli nastartováno k tomu rojení víc, než je zdrávo. No a dostanou teda, uvidíme.
Zkrátka je potřeba, teďka je takový to krizový období, kdy je potřeba v těch včelách být trošičku častěji. Takže takhle další včelstvo. Takže jsme si pověděli něco o těch protirojových opatřeních. Takže všude tady budeme odjíždět, budou otevřený podsítový vložky. Já si podám Štěpánku, nezvedej se, nebo nezohýbej se. Já si podám ten rozpirák, to není problém. A já si ho podám a ty dál natáčej úl a stůj trošičku dál. Trošičku, on totiž je malej a ono je to tady ze svahu. A on by stál hodně dolů, takže to je trošičku handicap tady pro něj. Tak, posuneme si kozlík za sebou, jak můj dědeček, a uděláme si další. Tyhle jsou pěkně nafutrovaný. Takže označený včelstva, který se chtěli rojit, mám tak, že tam mám otočený to na tu teplou stavbu. Tím jsme skončili. Tak, tady pěkně rozmístěný, tady jsou nějaký slepý mističky, všechno fajn, ale říkám, po 12, 22 je 10, 14, 16, 17 dní už je hodně. Jo, měl tady člověk být dřív. Tak, jenomže byla, tady je krásná klidová komora. Tohle z toho jsou včely, které dělají prd. Takže otoč se z druhé strany, odsuď Štěpánku tady, ať nemáš ten stín, couvni si takhle a tam stůj. Výborně. Tady si myslím, že bude všechno v pořádku. Hned taky z toho důvodu, že vidím pěkně vyschlé to plodisko. Je malé, na čtyřech, je vyschlé, to znamená, že bude bez těch matečníků, snad. No, ne, mají tu taky, jsou slepí teda, ale mají je tu a zas tak vyschlý není. Jo, zas tak vyschlý není. Takže znova otřepnem, mají tady matečníky, mají slepý mističky. Tak, před těmi dvěma týdny, nebo tak před dvěma týdny. Kdybych tady byl po těch dvou týdnech a udělal to, co dělám teď, bylo by to zkrátka lepší. Ten dvoutýdenní interval návštěv se mě osvědčil úplně nejvíce. Doufám, že dneska ten zvuk, já pořád nemám nic na ten krek, tak doufám, že dneska ten zvuk bude ucházející. Ale tady už mají jenom slepý. Tady je to v pohodě. Nemají pořád jenom slepý matečníky. Ale taky si je obrátíme. Že tohle jsem teda... První stanoviště, no samozřejmě to nejjižnější, tenhle už je otevřený. To nejjižnější, nejteplejší a po 17 dnech už je pozdě. Už se tu mělo dřív něco udělat. Tak krásně zaplodované, všechno je v pohodě. Takže stavební jsme přidali. Na tom asi nebude hnedka dneska klást, takže my přidáme i tady tento, pokud bude světlý. Pokud nebude světlý a bude to pilová deska, jako je to tady, tak za A, zejména u té teplé stavby, by mohl zůstat jako kdyby poslední. Jo, třeba... Ne, nezajela. Klidu. Tak, ještě vydrž. A... Tudíž by mohl na té teplé stavbě zůstat jako poslední tady ten pilový s těma zásobama, nebo čistě zásobní, by mohl být jako poslední. Takže to je jedna obrana. Tak druhá obrana, je to na diskuzi, proti tomu rojení teda. Je to na diskuzi, zda sem dát ten zásobní, nebo nedát, jestli nechat jenom na čtyřech, aby opravdu táhla čtyři a něco, ale tady prostě mě chybí ta jedna prohlídka, takže je to takový, že to není to pravý ořechový, takže já jim tam dám tu mezistěnu. Jo, a uvidím zejména příště při další prohlídce, jak na to zareagovali. No a tím, že ta rojivost je menší, tak opravdu věřím tomu, že do toho 10. dne se mi tady žádné nevyrojí. Uvidíme, po 14 dní. Tak, to je další věc. A dívej se, Štěpánku, jak to natáčíš, co natáčíš. Jo, dívej se, ať to mají pěkné. Tak, vracíme zpátky.
Poznačili jsme si to včelstvo, že teda má rojovou náladu, je to zanesené hodně. Toto je třeba opravdu hodně zanesené, to je prostě plné, je to těsně před bíčkováním. Tady už zkrátka měl být, no to jsem dal zrovna v obráceně, protože když se budeme bavit o dalších protirojových opatřeních, přátelé, tak další protirojové opatření je například to, že se otevřou očka v prvním couvni štěpánku, v prvním nástavku nad bříškou, neboli v tom polštáři. Tak to je další protirojové opatření. Tady už trošičku pozdě, řekněme si to na rovinu. Tady je to trošku pozdě, ale funguje to dobře, když se to udělá včas. Včas. Takže tady mají tohle a uvidíme, co zaber na mě, co z toho bude. Takže to jsou všechny ty záležitosti z hlediska při druhého přidání medníků. Jsme tu pozdě. První věc, 17 dní, prohlídka od prohlídky je pozdě. Já jsem už 2-3 dny to odkládal předtím a tak dále. No, výmluvy dobrý. Takže jedna věc. Protirojově stavební rámky, jasná věc. Můžeme pak o nich na přednáškách si víc povědět a teďka i na tom kurzu, co bude, tak to budeme probírat. Dál, mezistěna nebo světlý plást, ale zásobní plný, můžete klidně vložit ten jeden zásobní, co bude úplně plný. Když není pilovej, pilovou desku, tu vyhazujeme, tu jste viděli, to se vyhazuje. Další protirojový, naplno otevřít síta, aby opravdu jim tam šlo víc toho vzduchu, diametrálně víc. Další, poslední je z těch základních, je otevření toho očka, když zase couvne štěpánku, úplně běž dozadu o 3-4 kroky, úplně běž dozadu, neboj se, ne, na zem ne, pořád se dívej. Takže otevřená ta očka, dál i ta stavba, která se sem dodala, kterou mohou provozovat, no a u těch optimalizovaných plodisk jsou dvě varianty v zásadě. A to je ta varianta, že se jde, jako kdyby tím, že se jim tam dá to místo, formou zejména toho stavebního plástu nebo té mezistěny a ta matka si to tam dokáže ubránit, a nebo naopak, pokud by byly ty plásty pod 90% a byly by jenom z 80% zanešené, ty 4, tak by se rozhodně žádnej další kromě toho stavebního nepřidával a třeba by se dokonce, kdyby byly na 5, 6, 7 jiné rámkové míry, jiné, toto je 39, 34, kdyby byly jiné rámkové míry, tak se ba naopak ubírá. V tom optimalizovaném plodišti funguje dobře protirojově tehdy, když je plný jenom toho plodu a nemohou tam dávat ten nektar. Proto tam nemohu vložit souš. Jako vložte dovnitř souš, ta matka nemá šanci ji zaklást během těch 2, 3, 4, 6 hodin, co ty včely to jsou schopný zanést. Takže oni to zanesou a tím pádem okamžitě je plodiště pro ně plný nektaru, ta matka přestane klást na těch 4-5 souších plodech, co měla, začne klást na té souši a okamžitě tam vznikne zase víc buněk, který mohou ty včely zanést, celý se to bortí. Poslední protirojový, co jsme si ukázali, bylo otočení o 90 stupňů, to znamená ta klidová komora větší, když by byla, čím je větší, tím je to lepší tady, mysleno na dva plásty, ne na jeden, ale i na ten 1,5, dva plásty to stačí, tak vlastně tam vznikne ta klidová komora a tou klidovou komorou oni proudí nahoru. Všechna tahle opatření by se měla provádět opravdu ne ten 10. den, tady už ta řepka opravdu 10 dní, u nás kvete 3, 4, 5 dní, tady opravdu kvete, když je 29, tak tady opravdu 20. května začala kvést, tady dole na Hustopečsku, už je úplně totálně v plným květu, zalívají se nám pilem, zalívají se nám nektarem a to všecko způsobuje právě tu rojovou náladu. Napršelo tady, takže je nějaká snužka, takže to je fajn. Takže mají se udělat tyto opatření opravdu s tím, že i kdybych je měl vlastně tím vytažením té podsítové vložky, kdybych je měl vlastně jako kdyby zbrzdit o 2-3 dny třeba, no tak raději je zbrzdím, než abych je měl v té rojové náladě ve větší. A to je to hledání kompromisu mezi těmi protirojovými opatřeními
a mezi tím, že chci, aby ty včely byly jako v pohodě a měly se dobře a všechno jsem jim dělal a nezebroval jsem to a neprokládal souše a nenechal matku lítat po celém úle, po všech těch nástavcích a já nevím co všechno, tak to všechno je trošičku vždycky v tom rozporu mezi tou kompaktností a tím teplem a aby jim bylo dobře a aby tady ten ranní mrazík a tak dál a tak dál. Takže to všechno budeme hledat právě na tom kurzu, kde budou další a další protirojové opatření. Další a další, to jsem nastínil, jenom tady těch 5-7 jsme si dneska řekli těch základních, jo? Ale co se týče dalších, jako jsou přelétáky, jako jsou další a další, nechci nastíňovat slova, která neuplatním tady pro vás, tak těch způsobů je spousta, je tam souhra, ale pořád se to bije s tím, co tedy je pro včely prospěšné a co je prospěšné méně a zbrzdí je to, ale to zbrzdění, tak jako kdyby stavěli například už dneska druhý, třetí stavební rámek, ano, obrovská protirojová opatření, ne, nedělej těma nožkama, vydrž to, v klílečku už, tak perfektní protirojová opatření, úplně perfektní, ale co rámek trubčiny, to 2, 3, 4 kila medu míň. A přesně tady u té trubčiny se to krásně ukazuje, protože ty pokusy a ty bádání pana Linharta prostě platěj. Ty jsou prostě OK. Pokud bych tam měl víc těch trubčích plástů, no tak pořád jsem u té myšlenky, že ti trubci, kteří už by se teď pomale lihli z těch prvních plástů, mě medu nenosí. No ale neměl bych ty včelstva v tak nastartované rojové náladě, jakože tady opravdu první stanoviště, ze kterého nejsem šťasten. Jo, přiznám se. Prostě jsem to tu nestihl. Je potřeba tady na tomto stanovišti, je to neexponuje. Pojedeme odpoledne ještě na Znojemsko, tam je druhý stanoviště, ale to je v Agátovým průvanovým lese a tam ty včely jsou tak o 7-14 dní pozdější než tady tyhle včelstva. Byť jsou na Znojemsku jižněji odsud, tak přece jenom jsou zpomalenější a tam to bude v pohodě. Takže tady jedno z nejexponovatějších mojich stanovišť jsem zkrátka nestihl. Uvidíme, jak se s tím potom porvu, co tady budu muset udělat. Až po to poslední takzvané tvrdé opatření proti vyrojení budeme si povídat na kurzu. Mějte se krásně a zatím naschledanou.